namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Tak zde máme dvě možnosti vzadu, kde můžeme využít oproti jiným sekačkám. Máme zde navíc zadní výhozový nástavec, který nám umožní sekat takhle vysokou trávu, ale nemusíme volit boční vyhazování, ale můžeme zvolit dozadu, tím, že ho vlastně klasicky umístíme do výhozového tady zařízení. To si myslíme zbytečné ukazovat, takže se vrhneme na mulčování. Tak před sebou máme Alco BRV 5300 s hliníkovým šasím, s perfektním ovládáním. Určitě každý z vás si všimne tady dvojice páček, dívají u jaké, tak jistě každý známe. Pravá ovládá rychlost pojezdu, levá sílu motoru. Velice dobré, protože si můžete korigovat ve vysoké trávě rychlost, jak sečení, tak rychlost pojezdu. Stabilní hliníkové tělo, nic se neklepe, všechno drží jak má, takže i při plném koši se sekačka nepřevrací, nic se s ní neděje. Určitě také oceníme centrální nastavení podvozku, který se řeší jedním zmáčknutím tlačítka. Opravdu výborný stroj, když někdo potřebuje stroj, který mu má vydržet, díky hliníkovému tělu nezrezne, takže ho máte skoro navždy. Super sekačka. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.